Tomáš Hrava jediným golem rozhodl zápas v Olomouci. Tomáš, jak jsi viděl tu golovou situaci? Přišel tam centr ze strany a myslím, že jsem měl celkem dobrý načasování, že ten balon jsem viděl a už jsem ho chtěl zakončit hnedka poprvé, jenomže tam byl ještě vlastně kopie obránce z Olomouce a trošku to tak nějak zablokovali a potom tam vypadnul a rychle jsem zareagoval a dostal balon do sítě. Bylo to pro tebe těžké takhle rychle zareagovat, že třeba úplně od začátku si nedalo počítat, že ten míč tam spadne přímo takhle před tebe? Trošku jo, ale říkám, už jsem, dá se říct, ten balon sledoval a chtěl jsem ho zakončovat hnedka poprvé, takže dá se říct, že jsem byl neustále koncentrovaný a ten balon si našel. Co říct k tomu utkání, jak bys ho z tvého pohledu zhodnotil? Myslím, že první poločas jsme měli hru hodně pod kontrolou, hráli jsme dobře v pohybu a dobře kombinovali. Trošku nám chybělo možná víc zakončení a víc důrazu v 16. Druhý poločas, myslím, že Sigma už se hodně zlepšila, sem tam nám dělala problémy. A druhou stranu si myslím, že jsme tam měli velkou šanci Bogiho a mohli ten zápas ještě víc uklidnit, ale celkově si myslím, že jsme zaslouženě vyhráli, i když možná to mohlo být větším rozdílem. Ve Viktorce už jsi samozřejmě hodně dlouho, ale je to pořád pro tebe specifické ty zápasy tady v Olomouci, jako když třeba tady dáš branku? Jo, tak samozřejmě Olomouc mám rád a přeju jim ať se jim daří, ale samozřejmě hraju za Viktorku, takže ten stadion tady znám a jsem rád, že dá se říct, tuším, že po druhý už jsem tady rozhodl gólem. Teď nás čeká nadstavová část, máme jistotu už nejhůře druhého místa, tak s čím do té nadstavby půjdete? Tak klasika, půjdeme zápas od zápasu a teďka jsme úspěšní, vyhráváme a chceme v tom pokračovat a hrát dobrý fotbal, dávat hodně gólů a ještě se porvat o první místo. Ivan, how happy are you to make your first appearance for Viktoria Plzeň? Oh, I am very happy, but I think I'm very happy for because we win. How hard was the match in Olomouc today? Hey, I think it was very hard, but first half we played very good, we controlled the ball very good, but second half, because they play in home, it's normal, they must to come to press, you know, but I think we was very good in defense, we play contact, compact, and this is important.